Kamaráde. To je co neštěstí. To je klasika, Takže karty máme rozdané a ideme si zahrať Liar's Bar v Irole verzii a uvidíme, kto je najväčší klamár. Pro ty, kteří neznají pravidla této hry, pojďme si je rychle zopakovat. Balíček karet obsahuje Queens, Kings, Aces a žolíky. Každé kolo se vyhlásí hlavní karta, kterou hráči musí vyhazovat. Pokud kartu nemáš, musíš blafovat. Když soupeř odhalí tvůj blaf, čeká tě ruská ruleta. Když se ti podaří vyházet všechny karty na stůl, kolo přežiješ. Každé přežití ruské rulety ti přidá 1 náboj do zásobníku. Kdo je nejlepší lhář? Astatoro, Nesta, Spike nebo Vašek? Pojďme to zjistit. Tak 2 vyhodil, hej? King's Stable. Za mňa hlúposť, ale pokračuj. Nikde nekoluje. Nie, ideš. Jedna je taková... Čak, ale tam sa furt smeje, chápeš? Jedna je taková na klid, kamo. Dajte to na jednu kopu. Počkej, Tak nepoznáme, kdo tam dal co. Jsi se zbavil karet? Hej. Okay. Takže když se zbavím karet, tak jsem vyhrál. No, ale keď sa teraz bavíš karet, dáš 3 a niekto ťa kolne a klamal si, tak si prehral. Každý jednu. Tak my neklameme jako ty, kamo. Tak už nekolneš? Zatím se mi nechce, kamo. Už nemôžeš spätne, len v tom kole, keď hádžeš. Ideš. Někdo klamal? No možno. A já tě můžu kolnout? No teraz môžeš, keď chceš, ale akože nerobil by som to byť tebou, ale... No. Buď vyhodíš, alebo kolneš. Máš čas akože, takže... A jdeme pořád Stále kráľov. stále králov? Hej, kým sa nedokončí kolo, ideš kráľov. A nemůžu kolnout. Môžeš mňa. Alebo hoci kto iný. Iba toho posledného môžeš kolnúť. Posledného, hej, vždy toho, čo ide pred tebou. Měl jsi 3 krále. Kokotina, Měl kámo. jsi 3 krále, kamo? To je hlúposť, to je hlúposť. A proč jsem nedal předtím? Koluj, dvou starý. krále, kamo? Koluj ty. Ešte aj ty môžeš. Nie, koluj ty si frajer. Ja si Já jsem dám, 6? ja si dám kráľa. Nie. Ja si dám kráľa a ty si potom hokovník, koho chceš. A Dobre. mě můžeš ještě kolnout? Nie, už teba nie. Ďakujem. Aha. Ideš, Vašek. Ak nechceš kolnúť. Komu nechám si ty krále zatím? Musíš ísť ale. Musíš jít? Musíš ísť každé kolo vyhodiť niečo. Minimálně jedno. Čo zajebal? Že nechal si krále! Na kdy? Že nejdem? Ja nejdem. Že já budu s 5 kartama. Nejdem. Komu ja Stojím. nejdem? Já jsem zkusit, kamo. No zkusil jsi, no. Ty nekoluješ? Nie. Počkaj, ale ty musíš vždy počkať, či my nechceme. Jaj? Dobre, no. Ty koluješ? Ja nechcem. A tak čo robíš? Tak ale tak počkaj, ja aspoň... Dobre. Vy jdete po mně, vy kurvy. Yes. Jako lunestu. Co? Vy jdete totiž po mně, kámo, protože jsem hodil 2. O šasi. No ukáž. Oj, já. Ty. Počkej, a to nemusí okladat všechny? Nie, iba ja, čo som dal. Ty jsi nechal, Iba kámo. posledný. Nechal som Ty, si ho. to znamená, že Spike jsi strieľa. nachytal jeho. Hej. Takže Spike. Jdeš na ruletku, kamo. Kde je? Prosím. Nič. Ne, kamo. A oni jedou proti mně všichni. Takže Spike teraz bude mať 2 naboje. Ty budeš mať Ale ja dva som naboje. neklamal inak prvé dve. Ani ja. A do, Vašek? Já jednou. A teraz Počkej, do mě teda ty karále. Spike miešal. Karáles. Do mě karále teda, Dostali. všichni nikdo se neklamali? Můžeš Ja dostat, som že, prvé dva balíčku, neklamal. A jak je to možný? Mohli dostat balíčku, ne? Metagaming máme, kamo. Já to hraju poprvé. To je kámo, mixing. jenom jako- Piče tuto. Po 2, kolik karet? Ideš, starý. Aces Stable. Ty vieš ty, kto ja som? 2. Vieš, s kým ty hráš poker? Počkaj, to si vyhodil 2? Áno. No. Jako 2 jsou dost, kámo. Tak já nebudu Co hrát na nic kolo? třeba. Kecáš. Koluješ? Koluješ? Nekolu. Dobre. Tak ale pozor Počkej, na teraz- testový. A to bylo takový jako na bait. Vašek vyhodil jednu. A to No. bylo na bait. Jednu? Kámo, ta vaše taktika 1-1 a 2 je prostě halus. To jsou formace, Nie, no. starý má 2 vyhodil. No ano, ale tak budeme teďka po něm. Nemôžeme. Viděl dvě? Však ale môžeš ísť. Můžeš keď doplnit chceš. další dvojicí, jako když Ja máš nie, 2 ja SA. nie. A bylo by to docela lucky, kdybys měl 2 SA, kámo.
Kombinuje, strašne kombinuje. On tam maturuje z 5 karet. No. Aha, takže taktika. Teraz vyhodí 3, pozri sa. Nebude to kolo. 2-3 robil, 2-3 robí. Nie, Robí. to nemám ale. To nejde mi. Kdo jde? Ale To teraz vyhodí dobrú a potom 2 zlevú už má. A bude čakať na kol. Oja, šasy. Jde na výhru. Ide no. Kamo. Jednu? Hej. Kam kolný ho. Se bojíš? A vy nikdo nekolujete prostě, jste mají sračky, hej. Já mám piči, já tady jdu hrát na mé pořádnou hru. Kol. Koluješ? Hej, moc si ich tam dal, kamo. On ťa, že si klamal, ukáž 2 karty. Joj. On má 2 rany po sobě, Počkej, Joker. Dal předtím co je? fejkou. Kámo. On mal zás, On to nezamíchal ani. Kámo, Jak dobre. nezamíchal? Ty si klamal, však prvé 2. Hej. Joj. Kámo. Miešaj. To se máš dáš do držky. Cítil si No, inak dobre si vedel. Miešaš Vašek? Tak? Tam Měřil je jsem na takhle. hlavu. Tak to už nedělej. Miešaš a začínaš tým pádom. Ja začínam. An 2. A ty jokery se nedostanu, takže. Kámo, ty si má inak 2x 2 jokov, to je veľmi potvrdzuje. Dáme rád? A začínám rovnou. Jaký máme table? Počkej, ukážeme? Queen's Table. Queen's table? Směchoty. Ideš. Pajkoš. Spike rozohráva. 2 jokery, veď? A zase 100%. 2? 3, ne? No má jeden tam se vykouzl. To spajk. To už je chvíle, že? Počkej, ještě může se. Ja nechcem kolovať. Nechcem. No tak vyjadzuj. A on má 2 zlevý oddiel a 3 má dobré. To ja poznám už, ale nechám ho vyhrať. Tak počkej, tak můžeme, chceš kolnout? Nie. Proč? Nie. Ja som taký, že... Tak já dám na nestu kolu Dominika. Tak to? Ty První to- kole? to- Jo, ukáž. První kolo, kámo. Ty jsi ostrej. Klamal. Chlapi, vy jste magoři. A ty si dal dobre? By the way. No jasné. Ty koko, že tak do Ja som ti píče. hovoril. A já To jsem by dostal bylo v piči 5 toto. špatných. Počúvaj, tohle by bylo No, v piči. to sa stane. To sa, no. Tohle by bylo v piči, kam. Vyhral by, no. Kamaráde. To je co? Klasika, bre. Je nejlepší ruka ze všech. Ty mě A nejlepší tohle se kartika. mu stane. Tak to je insane. Po piči. Nevadí, však pojeme ďalšie kola. BO3. Starý kým nevyhrá, tak pôjdeme. Vítěz. Proto říkám, že je dobrý mluvit, že jo? Když takhle nestane na beti, tak já se chytnu. Aha. Ale mohol som ťa akože, No to znamená chápeš? potopit, no. Mohol si To to je potopiť. Už bych měl Hrozný. 12. 2 už je dosť. Ale 2 je stále pohode, niekedy aj 5 myslíš. No 5 zo 6. Vašek. Hej. King's Table. 2? Jednu? Nestajeme si kasičku. Teraz je ujebáva, kámo. To má stres. Takže takhle bejti, že jo? On teraz vie, že ho nekolí nikto. No, má stres. Satan. Chceš kolnout? Nevím, kámo. Ty tam přerovnává. Tam je žokej. Co ti je? On hrozně chce tě, kámo, potopit. On tím přemýšlí hodně. Nie, hlúposť. Je to hlupost? Ale Jay nestaje gambler, kámo, takže když jsem Dominika kolnul na první run, to znamená, že on počítá, že nebudu kolovat znova na první run, tím pádem lže. Jako to je pravda. A u vás je to pade na pade, že jeden z vás musí lhat. U tebe je větší pravděpodobnost, že máš 2, ale jsi takový comfy. On je taky ve stresu. A proč nekolneš ty? Proč mám kolnout všechno já? Já můžu taky? Môžeš aj ty, no. Kto chce? A ty už si to vzal jako Jsem teďka teď. do svých ruk. Já jsem byla Dominika, tak. Pojď, já můžu zase kolnout tebe potom, že víš to. Takže nekolneš.
To je jeho psychologie, že já budu teďka kolnu. Jenom. Policej. A co on tam dělá, kamo? 2 kartičky takhle. Tam je žokej. Já mu nevěřím těm jokerům už, no. To pusti na kolnu. No jakože právě nevěřím tomu. Ty nekoluješ prostě. To sú dve klamstva a ostali mu 3 dobré. Ľudí hovorím na 100%. Není šance. No je to tak. Never mu. Hluposti ostáva, chápeš? Mŕtvi sa nepočúvajú. A vy budete kolovat dneska, nebo? Ček, já jsem tě kolnul už předtím. Keď bude čas, tak kolnem. A ty měl jokera. To nekoluju. Ale teď ho nemáš, no, teď to není král, kámo. Koluješ? Koluju, spajka. Kokot. A co bylo to předtím? Co to jebu? Kamaráde, Kámo, ja ti hovorím. Ty si Zase. kedy klamal? Klamal si obidva? Furt jenom jednoho. A ty kokot. Neklamal. Ty kokot, že to neklamal. No. Já jsem po Dej mi dostal, gun. že 0. Ne, kámo. Já jsem si manifestoval, Kámo, že já jsem jsem to nesmrtelný. viděl. Manifestoval jsem si, že jsem nesmrtelný, kámo. OK, daj. Inak ty si koľkokrát už dostal, ty máš Každý raz, full každý. jokejov. Jsem jenom jednoho. Toho má zas. Súdi, jaký máme stôl? Aces table. AC stable? Tak vaše Jedeš, vypadlo, ale- tak idem ja, no. Môžem takto dať na stred. Aces? Hej. Nemôžeš 4. Nemôžeš. Sorry, Jak nemůžu 4? 3 max. Viděl to, Já jsem klamárstvo, nevadí. Čo je to? Počkaj, Co to on má skončí na všetky... tebe, Ne, kámo? aká je šanca, že máš všetky 4? Není, kámo. Matematicky to je blbost. Kolujem. S tím, kolik rozděl karet. Ďakujem. Kámo. On má 2 jokery. Mám všetky. On má 2, počkej, on má 2 jokery, kámo. Zase. Tady jsem lhal, ale. Ja bych Tady som... jsem lhal na první. Ja som mal jedno ESO, kámo. Já se smál, kdyby to A to je bylo nabitý. škoda, kámo. On se má smál, já jsem si myslel, že to máš. To je už... To nebude bež. Ne, no. Ale na to první jsem se modlil, aby jsem... To jsem první lhal, že jo? A Ja som rozmýšľal, že... Kdyby jsem kolnul, to bylo insane play, kámo. Queen's table. Kol. Ty pičo. Tu in the chamber. Chyba nie. Ne. Jo, dobrý, už jsem zastřelil. Kámo. Boli tam. Bylo to close, kámo. Boli tam, no. Takže on má 3 tým pádom. 3, no. Som vedel, že budete klamať, lebo som videl, že v ostatkom balíku bolo... Počkej, takže já mám 3 náboje, ty máš 2. Hej. Jako dneska Spajkos podle mě i s 5, no, ale dostaneš. Jako 2 jsem zabil, jak je to dobrý. Asi Máš 2... jo, No, my ne. hrajeme- Table. My hrajeme o peníze, ale. King's table. Rameno. Neukázal som kartu. No, otázka je, že buď vyhodil 2 dobré No. a spolieha sa na to, že kolneš, alebo vyhodil 2 zlé a chce to potom prihodiť 3 dobré. A další věc důležitá, že tady je jeden, to znamená, že celkom, že je jenom 5. A tady jsou 2, to je 3 byly. Let me cook. Matematicky mi to nevychádza. Matematicky by to dopadlo. No tvoli nerozprávajú. Já budu férový chlap, ti dorovnám. To se musí kamarát. Toto je zlá ako kot. Čo si myslíš ty, Vašku? Myslíš, že klame Nesta? Jo. Je Myslím, že spolíhá toto na je zlá a zvyšné 2 sú dobré, kámo. Spolíhá na to, že má jenom 2 ze 6, já musím. No tak toto je problém. Tak Kol. má Kol. Kol? Ne, kámo, už ne, tohle to. Kámo. Ty Tohle prvé to 2 si není- klamal? Ne. Ja To hej. není možný, kámo. To není možný, to je rikt. Vidím, jak sa smeje, starý. O jedna, Tak, kámo. a teď už to začíná být pod. Víš, že hraje jako fakt dost precizně safe? Dám, že podboh. Že vlastně Ale- ale... je hrozně málo. Tak až mu chodí jako karty. Já jsem No. no. tak je to... King's table. Pobavili si To to. nejak rýchlo vyhodil kartu, kámo. No, Dnes ja si viem. ma vedomý. Baví ho ty karty, kámo. Kolujem. Ty
když na pravděpodobnosti zmrde. To je Kámo. zmrt, on prostě jde na pravděpodobnost. On má asi veľa času. Jako já jsem mohl hrát Neměl tohle, nic. ale chtěl jsem to nechat na druhý kolo. A on měl zase Jokera. Ty si dement. Kámo. 50/50. To je jaká... To musím přežít, kámo. Jestli existuje spravedlnost, a teďka přežiju. To má dneska štěstí, kámo, to přežije určitě. No, povedz. Oh, Ty. Tak 4-3. To je dobrá hra, ale. ja som myslel, že to len v hre sa dá. Čo, že netrafíš? Nie, že 4 vydržíš. Inak, kamo. Si jeden. Ja tak jak vre. To je jaká smůla, kámo. To je veľká smála. To je Jaký šťastný. table? Queen's Table. Vteřinku, kámo. Jen tu ide. Už má stres. Sigon. Loading. Neudržel poker face, kámo. Posledný veľa dobrý. Jo. Jak je to potom s tím kolem? Můžu kolem poslední dvě? Môžeš, no. Hej, môžeš, keď vyhodí posledný. Ok. Kolujem. To je ojeb. Jo! Ja som vedel, že to zahral jak herec. Zahral to, dobre. Teď no, kámo. Ja som to Ale nechcel. jsem klamal ani jednou. Kámo. Čo? Tak to je jaké jedno. Ani aj ne. Ani ja. A 3 či 4 dneska? Kámo. Chudák. Pohode. Dick headshot. Tu. Eliminovala všechny tři. A boli to, neboli to? Nie, nie. Všechny tři. Spike všetkých jedol.